Do června letošního roku by měla být zahájena celková rekonstrukce části Karlovy ulice v Chebu. Naváže na loňskou rekonstrukci sousední Dukelské. Dotčený úsek leží mezi křižovatkami s ulicemi Pivovarskou a Svobody. V současné době probíhá výběr zhotovitele. Podle předběžných odhadů má rekonstrukce úseku Karlovy ulice o délce zhruba 260 metrů přijít na 13,6 milionů korun. Dojde k rekonstrukci vozovky i chodníků, včetně podkladových vrstev, úpravě odvodňovacího zařízení a veřejného osvětlení či novému vymezení podélných parkovacích míst na obou stranách komunikace. Hotovo by mohlo být v listopadu letošního roku. Aby nehrozilo následné rozkopání nově opravené vozovky, provedla v loni společnost Chevak v této části Karlovy ulice rekonstrukci vodovodního řadu.